Úplně úžasný. Já jsem na oslavě Mezinárodního dne jógy poprvé a v životě bych si nepředstavil ani ve svých nejdivočejších snech, že budu ležet na Hradčanském náměstí, cvičit jógu nebo vůbec jenom prostě ležet na Hradčanském náměstí a nikdo mě nevyhodí. Ne. Úplně úžasný. A co se týká toho cvičení samotného, tak to byl neskutečný zážitek. Paní cvičitelka a celý ten tým úplně úžasný. Skvěle zorganizovaná akce. A já musím říct, že já se tak jako vždycky po józe cítím v tuhle chvíli daleko líp. I když mám za sebou velmi náročný týden pracovní, tak se cítím daleko líp, než když jsem přišel. Takže jestli to stačí takhle. Děkujeme, namaste. Namaste. So I just wanted to say it was a wonderful event, perfectly organized. I practice yoga on a regular basis here in Prague, and I will continue from September. And I'm seriously thinking of going to the Indian Embassy on Tuesdays. And I have to say, I went to India in 2011 for my yoga retreat. And it was up there in Dharamsala, and it was a wonderful experience as well. So I've seen India, and I've been to India, and I've tasted yoga in India, so I know what it all is about. So thank you, it was a wonderful event, and thank you for inviting us, my friend. Thank you. It was an excellent experience doing yoga in Prague for the first time, that too in front of this castle. It was surreal. I mean, I can't even imagine doing yoga in front of Prague Castle. It was a fantastic experience. I am here with my wife, and we are feeling so relaxed, so calm after the yoga. And thanks to the embassy for organizing this. Thanks to the yoga teachers who taught us a really nice yoga. And yeah, it was fantastic. I can't explain it more in the words, but it was amazing. Yeah. Thank you so much. Tak dobrý večer, nás tady pozvala Janička, kterou znám ze střední školy. Z Bruntálu zase. A my se známe z Bruntálu. A musím teda hrozně jako poděkovat. Pozvala jsem kamarádky a ty jsou úplně nadšené a opravdu jsme se jako sklidnili, jsme se shodli a cítili jsme tu jednotu, ale fakt, jako cítili. A já musím říct, že při společným jsem měla husí kůži, jak to na mě šlo ze zadu. Bylo to moc fajn. Nádherný zážitek v tomhle prostředí, fakt bych to doporučovala všem a bylo to nádherný zážitek. Krásný letní večer pro nás. Jo, nezapomeneme, že? Takový zážitek. Krásné. Děkujeme. Já Cecil mě pozvala, tak to bylo strašně milý od ní. A je pravda, že když člověk začíná, tak má jakoby chuť pokračovat. je to takhle. Takže budu přemýšlet, jestli od září se přihlásím na kurzary. Byl to strašně krásný zážitek. Takhle venku. No, tak moc děkuji. Bylo krásný se tady zúčastnit dnešního cvičení k příležitosti Mezinárodního dne jógy. Já jsem naposledy jogu cvičila jako dítě a moc jsem si to tady dneska s dalšími lidmi i s tím vědomím, že se tohle děje po celém světě, užila. Takže díky moc za to. It was a really beautiful experience. I really like this atmosphere that we're really here in front of this castle in the heart of Europe basically, and yeah, it really felt great to just sit still and tap into this energy with everyone. So I feel very, I really felt like how when she guided us, I really felt everything in the body, like the vibrations, the tingling. So it was really beautiful, yes. And that everyone shared this, it's like, yeah. And now I met you. Tak my jsme moc rádi, že jsme dorazili. Mně se cvičení jógy moc líbilo. Už jsem se někdy s jogou setkala, ale přiznám se, že vždycky to na mě bylo až moc takové, nevyhovovalo mi to a dneska naopak jsem byla teda nadšená, že to bylo velmi jemné a nejvíc mě jakoby oslovila ta kolektivní energie, kterou jsem tady cítila. Takže jsem měla z toho úžasný pocit a říkala jsem si, že jak předtím jsem měla o józe představu, že to není pro mě, tak dneska jsem si říkala, že možná přehodnotím tento názor a moc se mi to líbilo. A taky ten bonus ochutnat aspoň trošku indické kuchyně byl moc příjemný. Ještě něco říkáte vy? Mně se to moc líbilo a doufám, že dneska budu dobře spát.
Lili, co ty? Mně se to taky líbilo, ale jak tam měli to jídlo, tak jsem myslela, že tam bude něco dobrýho. Chtěla Nutellu, ale jinak jsme teda byli rádi, že jsme mohli takhle strávit čas spolu hezky naplněný a že jsme si spolu dělali takový hezký zážitek. Takže moc děkujeme.